Tak my v plzeňském Prazdroji jsme se začali nějak seriózně zabývat tématem cestovního ruchu a tím přivádět návštěvníky do pivovaru někdy v 90. letech. A postupně vlastně jsme založili oddělení, které se tomu v tuto chvíli věnuje a dostali jsme se vlastně v minulém roce, pokud vemu jenom Plzeň, kde provozujeme 4 návštěvnické trasy, tak se bavíme o čísle 270 000. Pokud do toho zahrneme i další 2 pivovary a teďka nový projekt v Praze, tak je to číslo 320 000 návštěvníků za rok. Tak my jsme samozřejmě se snažili inspirovat hlavně v zahraničí, protože v takhle velkém měřítku se tady těžko hledají další příklady, co se týká návštěv přímo těch podniků. A už v samotných začátcích, kdy jsme začali budovat to návštěvnické centrum v té Plzni, což je rok 2001-2002, kdy jsme ho otevřeli, tak jsme se rozhodli jít cestou, která je náročná, ať už z hlediska bezpečnosti nebo hygieny, řekněme, anebo i ekonomicky, protože to samozřejmě stojí spoustu peněz. A to je to, že jsme se domluvili, že pustíme lidi vlastně do výroby, pustíme je do té opravdu továrny nebo pivovaru v tomto případě, kde jim ukážeme ty provozy, kde se to pivo vyrábí. Takže návštěvníci se podívají do stáčírny, podívají se do varny, podívají se do toho, jak pivo kvasí, jak zraje. A jak už jsem říkal, tato metoda samozřejmě je složitá nebo složitější. Jiné pivovary, ku příkladu Heineken, kde jsem měl možnost se podívat nedávno, protože se tam konala konference Erich, tak se rozhodli jít jinou cestou, která je trochu jednodušší. Udělali vlastně expozici ve staré budově, která už se dneska nevyužívá pro vaření piva. Oni postavili nový závod jinde a tam návštěvníkovi vysvětlují ve 3D animacích a různými interaktivními prvky, jak se pivo dělá a jak potom putuje k zákazníkovi, jakou to má historii. Hlavním motivátorem je asi známost té značky ve světě, nejenom u nás. On vůbec ten příběh toho piva Pilsner Urquell je strašně zajímavý, protože to pivo oslavilo 170 let minulý rok výročí a vlastně dalo jméno všem pivům, které dneska nazýváme Pils, Pilsner, Pilsener po celém světě. Takže my vyvážíme do více než 50 zemí světa a ten člověk, který doma pije, ať už to naše pivo přímo, anebo nějakou značku, která se jmenuje Pils, Pilsener a potom přijede, tak se chce seznámit s tím příběhem, kde to vlastně začalo a jak má chutnat ten originál a proč je to zrovna ten originál a co ho dělá tak unikátní. Ta ochutnávka, která je dole v historických sklepích, načepujeme mu přímo pivo z toho ležáckého dřevěného sudu obrovského, tak je to, co si ten člověk pamatuje nejvíc. Ale my jsme se snažili spojit tu historii, která je dlouhá, zajímavá, s tím pivovarem 21. století a je to v podstatě kombinace obojího. Myslím si, že je důležitý vyvážit právě tu historickou složku a zároveň tu současnou, aby člověk pochopil, že je ve firmě, která má obrovskou tradici, je známá po celém světě, ale zároveň to dělá nejmodernější metodou, ostatně jako vždycky po těch 170 let. Více jak polovinu tvoří zahraniční návštěvníci. A samozřejmě, že jsou to lidi, kteří se o pivo zajímají, pijou ho, anebo v případě zahraničních návštěvníků jsou to většinou národy, které mají možnost se s tím pivem setkat doma, anebo jsou to vyloženě pivní národy, anebo se zajímají o průmyslové dědictví nebo o průmysl obecně. To jsou například Tajvanci. K nám přijede 19 000 lidí z Tajvanu ročně. Největší samozřejmě zahraniční návštěvnost je z Německa, jednak jsme po cestě samozřejmě mezi Prahou a Mnichovem, nebo vůbec Prahou a Německem a zároveň Němci jsou také pivní národ. Dalšími typickými národy jsou například Angličani, Irové, vůbec státy Evropské unie nebo Američani, ale například i Rusové. To je zejména proto, že i z těch dob komunismu oni si pamatují české pivo samozřejmě, pamatují si, že české pivo je dobré, přijíždějí k nám. Tak já musím říct, že za tu dobu, co to děláme, přes těch 10 let si myslím, že máme poměrně propracovaný destinační marketing a samozřejmě každá ta cílová skupina se musí oslovit jiným způsobem. Takže u organizovaných návštěvníků na to jdeme skrze cestovní kanceláře, spolupracujeme opravdu s více než 1000 subjekty v organizovaném cestovním ruchu, kteří vozí klienty do České republiky z celého světa a s těmi
zase díky té dlouhodobé spolupráci máme různé motivační systémy, proč by zrovna měli přijet do Plzně, a funguje to v rámci různých výletů a balíčků. Jak všichni víme, nejvíc lidí přijede do Prahy a není jednoduché lidi dostat z Prahy dál, ale pravda je, že v dnešní době, kdy je všechno hektické a složité, se snaží lidé poznat co nejvíc v co nejkratším čase a většinou ty výlety se prodávají v rámci celé Evropy. Česká republika je tak malá, že například návštěvník z Číny nebo z Ruska nebo z Ameriky to nedokáže rozlišit a jede například z Prahy do Mnichova, z Mnichova do Paříže, z Paříže do Vídně a zpátky, a my jsme na cestě, takže se snažíme, aby nás navštívili. To, co dneska funguje samozřejmě a je zase na vzestupu, protože v době internetu a moderních nástrojů, chytrých telefonů a podobně hodně lidí cestuje individuálně. Tam je to mnohem těžší zacílit toho návštěvníka, ale zase skrze ty moderní věci, jako je internet, Facebook a další, se snažíme dostat i na toho individuála, který už dneska nepotřebuje tu cestovní kancelář. Zase je to trochu jiná věková skupina, třeba bavíme se o skupině 18 až 35, a která si prostě veme batoh, koupí si letenku a přiletí do té Prahy a potom hledá vlastně program v České republice, aby viděli to nejlepší.